Takže ahoj, já jsem Zatrox a vítám vás u dalšího videa. A dnes tu máme video, kde budeme hrát Muffin Knight. Pokud tuto hru neznáte, tak si ji určitě můžete koupit. Stojí jenom 30 korun a jak vidíte, tak tady potom můžete mít i free. Ale tam potom si musíte zaplatit, abyste mohli mít i další světy a levely a různý takovýhle, no ale my se pustíme do hry. Já vám asi nebudu použít úvod, protože je to takový neto. Tak a takhle to vypadá. Máme single player, tak vidíte, tak já už tady mám něco nahraný. A teď si zahrajeme tady ten svět, který teda ne dokážu vyhrát tady. A jinak normálně sbíráte koláče, ale tady, jelikož je to vánoční, tak tady musíte se sbírat ty vánoční balíky, dárky. A ty potom, když ten dárek seberete, tak s ním musíte jít do komína, takže takový. Takže hodně složitý. A musíme jich nazbírat 20, takže 20 jich dát do komína, aby jsme získali nový svět, což teda se mi ještě nikdy nepovedlo. Doufám, že se mi to teď teda povede. Jinak jak vidíte, tak tady máme různé panáky, postavičky, nevím, jak tomu chcete říkat. No a ty taky získáváte nějak, když sbíráte koláče a nějaký levely sbíráte. A teď jsem zbytečně zemřel. Jak vidíte, tak tady se nakupuje a jak vidíte, tak mám všechny a tady se potom ještě můžete dokoupit srdíčka, tady se můžete vylepšovat a tady si můžete koupit takový speciální efekty. Třeba skákáním na hlavu nebo double jumpy a ještě klidně víc. Takže ještě budeme teda hrát. Tak. Máme. Tady to nebude. Já jsem nemusel žádnou. A to, co byste čekali od Zatroxe, že jo? Tak. A zase jsem zemřel, já to nechápu. Normálně by to jde aspoň o trochu líp, ale... No a zase. Ty jo. Tak. Jo, ten je hodně dobrý, bum. Vidíte, to je hustý. Ještě si počkám, až někdo přijde, aby ho mohl zabít, bum. Tak, máme další. Tak máme 3 teda, no. To není zase úplně moc, ale... No, není to vůbec hodně, no. Bum. Bum. Oje. Ne. Jo, zabil se. Tak. Je to potom už celkem hodně složitý. Ale já asi až zemřu, což teda předpokládám, že zemřu, tak potom asi vám ukážu ještě nějaký jiný level. Dobře. A zase jsem zemřel. Já vám teda ukážu třeba ten mi jde. Ten je aspoň trochu jednodušší. Dáme si skákání na hlavu. Můžeme jít na to. Jo, vidíte, že tady už máme koláče. A jakmile jste bereme koláče, tak se proměníme. Takže je to mnohem jednodušší než to. Dobře. Právě jsem říkal, že to je jednodušší všechno, takže ne. Tak, koláč. Hej, bum. Koláč. Tak, já jsem bla. Ten je hodně dobrý.
Jinak, pokud jste neviděli Minecraft, kde jsem vám ukazoval, jak se postavit dům pod vodou či tunel, tak se určitě koukněte, protože myslím, že se to někomu může líbit, postavit si takový dům pod vodou. Ojoj. Bum. Pička. Knight. Grizzly. Ne, koláč. Knight. No já myslím, že až zemřu, tak to asi ukončíme, protože je to takové ukázkové video k téhle hře. Bum. Bum. Jinak ještě bych chtěl říct, že pokud nevíte o kanále Cool Zatrox a nebo o kanále Zatrox a Super Gamer 3, tak se určitě koukněte, protože tam na tom Cool Zatroxovi natáčím já jenom a někdy tam teda vezmu hosta a na tom Zatrox a Super Gamer 3 natáčím já se Super Gamerem podle názvu. Bum. Hop. Hop. Ne. Tak. Bum. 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 Knight. Zabijeme. Ty už mám 22 koláčů sebraných. To je strašně moc. A teď jsme Red Bull, jak já tomu rád říkám. Ten toho dostanete až teprve úplně na konci, takže já ho využiju. Tak. Je ty. Ne. Je ty. Bum. Bum, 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 bum. Unicorn. Zemřel. Bum. Tak. Rok. Bum. Sakra, tak teď jsem zemřel. No tak to by bylo asi pro dnešní díl všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak dejte like a uvidíme se u dalšího videa. Takže ahoj!